Dnešní zápas si myslím, že jsme odehráli velmi dobře, co se týká defenzivy. Domáci byli jasně lepší na balonu v držení míče, ale nepustili jsme je do žádné šance. V prvním polčase naši jednu z asi ze dvou šanci jsme dokázali přetavit v gól Láďou Kejhou, takže jsme se dostali do vedení 1-0. Druhý polčas v podstatě domáci hráli na jednu bránu, my jsme se jenom bránili, ale troufnu si říct, že jsme jim neumožnili nebo nedostali se do vyložené šance. Eventuálně to, co tam propadlo nebo co tam bylo, tak zlikvidoval Maha. Takže si myslím, byť je to pro domácí krutej výsledek, 1-0 porážka, když byli 90 minut lepším týmem, nicméně my jsme jim neumožnili góla dát. Sami jsme ho dali, takže jsme 1-0 vyhráli, takže já jsem samozřejmě spokojený. Tak utkání špatný výsledkově, herně to nebylo zas tak špatný, 80 nebo skoro 90, 88 minut bez těch dvou, když jsme dostali gól, jsme drželi balon. Bohužel proti Vršovicím se hraje těžce, my jsme za tři zápasy v podstatě nedali gól. I to jich vypovídající skóre 11-4, moc gólu nedostávají, mají to na tom postavený. Nevím, jestli to chtějí hrát, tak to hrajou perfektně, jestli je to baví, tak je to baví asi. My jsme předešlý tři utkání odehráli famózně, 15 branek venku, mluví za vše. Dnešní zápas pro nás byl trošku smolnej, soupeř hrál v bloku, ale nás to ani nepřekvapilo, my jsme věděli, že takhle do toho půjdou. Neporadili jsme si s tím a můžeme litovat. Tak já nechci hodnotit soupeře, nikdy jsme to nehodnotili, že my bychom sice měli poradit, samozřejmě to těžký pro ligový týmy se dostat do takhle zahuštěný obrany, kde prostě Honza Šimr ve svých letech sbírá všechny balóny, což je taky pro mě neuvěřitelný. V obranu máme stabilní už asi 4 roky, takže už si v hodně věcech rozumíme s těma klukama. Myslím si, že je to vidět, že za nějakých 6-7 kol jsme dostali 4 góly. Řekl jsem, že bychom chtěli být do 5. místa. Zatím to plníme, ale vím, že máme za sebou teprve zlomek sezóny. Čekají nás naše těžké zápasy a bohužel my jsme trošičku teď ve stavu, kdy máme nějaké hráče zraněné, kdy máme nějaké hráče, kteří mají nějaké pracovní povinnosti, takže máme to trošku složitější, takže uvidíme, jak se připravíme na další zápas třeba Radicema. A chceme hrát nahoře, máme na to i mančaft, jako tady dneska krásný počasí, celkem dost lidí, hezká tráva, kdyby tady hráli Třeboradice, nebo kdyby tady hrála Kopanina, nebo někdo jiný, tak by to byl krásný fotbal, takhle ten fotbal hezký není, protože se oni snažili jenom jeden tým. Myslím si, že když by hrál proti Celku, který by hrál podobně jako oni, tak budou zápasy vypadat 0-0 a nikoho to bavit nebude, takže myslím si, že obranu sice budou mít velice dobrou a kvalitní, ale jejich celkový výkon může jít dolů. A tak spíš je to účelný, že jo? Tak my jsme věděli třeba dnešní zápas, že Uhelný Sklady mají výborný útok, že za tři zápasy dali 15 gólů, každému dali i Královicím dali 5 gólů, takže my vycházíme ze zajištěný obrany a s rychlým přechodem do útoku, co se nám dneska aspoň jednou stalo a podařilo se nám dát gól. Tak já bych řekl, že se hraje celku kvalitní fotbal, je tady spousta kluků, kteří kopali vyšší soutěže, takže určitě těm zápasům dávají patřičnou kvalitu. Jo, přesvědčili jsme se, ať už jsme hráli proti Kopanině, kdy jak Pešír, tak Poláček, určitě klíčoví hráči. Teď uvidíme Třeboradice, Šenkeři, Grznár a spol, jo, jakým způsobem to bude vypadat, takže řekl bych, že celkem slušná soutěž.